co vole, dneska zahráme na mém světě, tady na tom. Tady máte IP adresu a můžeme jít na to. Jo, a já už tady mám věci, ale to nevadí. S kamošema jsme párkrát chcípli, takže toto jsou moje věci. A jo, tady bydlí jeden můj podělaný kámoš. Tady jsou creepové. A tady můj rozestavený barák, který dneska dozastavíme. Tak, kouknu se, kde jsou. Jo, kouknu se prostě, kde je víc Iron Golemů. A já se kouknu. Oni jdu spát. A nice, mám hotovo, takže tady vyjdu, když tady to vylutím a můžu jít na to. A kde mám koně? Jen taková drobnost, zabil se tady golemíka. Protože potřebuju železík. Jo, a taky si spravíme fové. A mezi tím chcípnu. Nice, už to má takový víc sportáž. A kde je ten šulín? Tak. No nic, tady si seberu trochu tohodle. A jdu potom golemíkovi znova, protože nevím, jak mě zabil debil. Ale nevadí, hele. Stává se, stává. Takže tady vylezu. 1, 2, 3. Já půjdu radši uprostřed, nevím, jestli to má vlev, ale ty bloky by to měly být. Piju. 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 Mlátíme tady golemíka. A seženu železo. Vypadá to na 3 kusy. Typu. Yes. Přesně na pickaxe. A půjdu těžit do podzemí. A možná si vytáhnu X-ray, ale to fakt nebudu dělat. Možná to nebudu dělat. A teďka jdu do ulice Stromové 2. Tady Stromová. Stromovská 4, tady bydlí můj kámoš. A bum, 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 bum. Bum, bum. Bum. Krásně to svítí, když... Pěkně. Jau. Nevadí, a tak tady to je pěkný s těma orečkama, oni konečně fungujou. Protože pokud nevíte, tak včera mi nefungovaly a no, dneska mi to funguje až moc dobře. Takže příště bude video ze série, kterou plánuju natočit jménem Troll X-Rayů na známých serverech a budu tam X-rayovat. Ale mezi tím tady natěžím trochu železa. Tak. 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 A jdu se kouknout tady. Tak. Jdu se kouknout sem. Skáču. Tady nic. A teď se půjdu kouknout sem, tady dolů, tady můžou být podle mě. Bum. Můžou ti enti už chytnout. Jau. Jau. A tyjo. Je to tady docela GG. No, to je nádhera. Asi díky za blok. Haha. Toto je krása.
No nic, takže mám tu žrádlo. V pohodě, nice. Pojď sem. To vypadá líp, ale nic nevidím. Ale vidím lapis, to je dobrý. Tak, tady... tady je toho dost. Tam jsou diamanty, jak se tak divu. Jau. Já chcípnu, protože ti dementi tady chcípaj. Toto jsou za blbci. Lala. 2, 3. Ní. Zkusím tady dát blok níž. Jo. A kdo hraje Minecraft, ví, že modrá je dobrá. Tak, tady vezmu dia. Proč se to... No to je jedno, tak jsem rád, že se to nerozbilo. Boom. Tady ironíky. Boom. Tady se vyžeru. Toto je dobrý flex, tady to. Krása. Ale tady u tohohle se bojím jako pavouk, protože pavouk have red eyes a tak toto vypadá myticky. Boom. Tady jdu skočit sem. Tak. A vomík v háji, takže toto vytěžím a půjdu pro ty diamantíky. Protože jich mám 5, takže ještě jeden a můžu jít a můžu mít na nové věci. To znamená velké dobré. Boom. No tak tím pádem si udělám ještě meč. Spíru. A můžu jít pryč. Postavíme tady cestičku. Nevadí. Tak. Boom, stej. Já zdrhám. Tak nic. Tak já si tady jdu postavit cestičku, aby si pan zombík neřekl, že tady ho otravuju, takže tady si jdu postavit takovou cestičku, že jo? Bum. A mám diamantíky přesně na výbavu. GG. No tak toto nedopadne dobře. Jen se stačí kouknout na tu fialovou tmu. A už víte, co vás čeká. To byl šípy. Hej, rychle, zpátky. Hehe. Tak. Boom. A můžu jít tady pryč, tady nic nepotřebuju, zpět vezmu sebou. Tady máme naše moby. Hehe, a
Mulo, mulo. Kde mám mulu? Tak nic, tak nemám mulu. Ach jo. Ohni. Jdu spát, hele. Ohni. Teď si upeču toto. Bum, toto. A ještě si udělám toto. Bum. Bum, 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 bum. Tak, skvělý. Teď vypadám konečně dobře. A dobrá výbava. Bum. Bum. Tak, skvělý, tady vezmu nějaký tady ty stejčíky. Hehe. Zažeru. Hehe. Bum, tady vykraftím 2 kejbla. Bum. Skvělý, se tady jdu nabrat vodičku. Bum. Skvělý, hehe. A teďka se půjdu zatěžit stromečky. Skvělý. Skvělý, takže tady někde najdu stromy, protože nemáme stromy. A tady je jeden. No a tady si zasednu z koně. Vadí. To tady zkusím naklikat, ale mula nechce, tak jo, nebudu mučit, si tady nasednu na koníka a jedu dál. O, jablíčko. Tak. Boom. Tak. Boom. Tady půjdu postavit barák. Na koni se to dělá fakt dobře.
si udělám ještě lopatičku. Neptejte se proč, prostě potřebuju. Já jsem tady zapomněl dát postel, takže mám chcípo. Jakož už tady tomuhle blbečkovi nevěřím. Protože on přišel ke mně a tím mě zabil, že jo? Takže jdu najít toho koně. O. Tak. Tak, bum. Vezmu tady pikaxku. A já už bych tady asi končil, pánové, protože už mě to fakt nebaví. Takže na skle.